Ne, kurva, vole, tady je ovce, ona jde prostě na kraj, vole, tý silnice, abych jí... Hej, rajčata. Co? Jaký rajčata, kurva, co to máš? Rajčata, ty kytičky neví, víš co? Jaký neví kytičky, teď jsme na 1/10. No, teď to myslím, 1/10, no, tak teda nevím. Takže čus lidi, vítejte u dalšího videa po dlouhé době a dneska si zahrajeme Minecraft tady s Matesem. Ahoj. No a chtěli jsme si zahrát něco exotického, protože hrajeme úplný survival na takovémhle světě. Prostě je to svět, jak si můžete nakustomizovat takový ten customized svět, jak prostě, no tak by se si vybrali takovýhle ten hustý svět. No a už tady hrajeme asi tak 15 minut a už něco málo máme, že jo, v výzku. Je, bacha z logu. Jak získat dřevo? I tak jedu na lov ovcí, jo? Jo, ať si můžeš udělat taky postel. Já mám, počkej, kolik máš vlny? Já mám jednu vlnu. Tak dej, já ti udělám postel. Jebčka, tady za... Já ti udělám postel. Jinak, jako, není to úplně jako, úplně 100% survival, jediný, co tady máme jako takový toho trošku, víte co, podváděcího je warpy a portování. A potom game rule keep inventory, protože bez té tří věcí bychom prostě nemohli hrát. Zas takový hrdinové nejsme, ale prostě nebudeme, víte co, prostě je to normální survival, takže nebudeme žádný creative a takový. Hej, ale víš, že máme problém, protože tady v té hoře nebudou žádný orečka, takže budeme muset chodit dolů. Jak to víš? Tak vole, čum, já jsem tady kopal už. Protože je to hora, že jo? A v hoře nejsou orečka. Jo, myslím, tak nemáš vlnu a vycraftím postel. Do sundy. Ne, počkej, si vycraftíme, dostane achievement. Za to není achievement. Ne? Taky vycrafti. Zmrde. Pupice. Pustý. Ouuu, zlek. Hej, Iron, ten je můj zmrde. A Iron? No, ne, nešej na něj, čuráku. Plesnivej, vole, hnusnej, prašivské, vole. Budeme mít dostatek suplin, tak kurva. Zdá se mi to, nebo tady jsou jenom ovce, úplně jenom ovce, prostě sami. Jo, jsou. Tak doufám, že vole, to jako tak bude. Co? Kruci. Kruci. Sakra, jsem tady, vole. Já se počkej, já se půjdu vyspat. A jo, kurva. Čus. Jo, vlastně, ona je noc, teda den. Tak to nic, no. He hit L ground to hazard. Do prdele, já jsem zase netrefil do vody. Tak to si zničil moje brnění. Jo, sorry, já vlastně žádný nemám. Ty kurva, vyber, jestli do prdele nebo do vody. Jenom bejsku. Ani ne, to bylo hnus tady. Když jsou hory, tak využít. Tamhle to samý skvěcí sons. Čemu nešlo jsem pro změnu ovce, ty vole. Jo, piggy. Kde? Nechoď za mnou, jestli za mnou půjdeš, tak je zabiju, vole, sním tě. Já chci mít nějaký different maso, chápeš? Hej, já si asi vycraftím ze železa nůžky, abych mohl stěhat to. Ne, vlastně, já potřebuji maso, já nepotřebuji vlnu. Jo, no, vlna jenom teď úplně jako hovnu. Jo, no, je postel, to stačí. A jinak, pokud by se někdo ptal, tak hrajeme na difficulty easy, protože... Jsme lulíci. Jsme kydísci a prostě jsme rádi, že máme kamenný meče. Ale možná časem to změníme, jako jsme to dělali na všech našich survival světech a to věstr, že jich bylo docela hodně. Myslíš časem? Pojď sem, ty moje masíčko. Já tady musím udělat platformu. Chápeš, aby nezdrhla, když ji budu katovat. Já teď vyplouvám nahoru jak kajak. Já taky. Fakt? Jo. Ani nevím, kam pluju, ale prostě už se mi to tady dole nelíbí, když jsem vyvraždil všechny čizy. Číze. Víš, že někdy by na tom místě, kde jsem před chvíličkou byl, se objevila kráva, tak tam jdu zase. Kurva, ale vole, tady na to místo, kde jsem vyplul, není vole pevnina. Ta pustí. Pevnina... Co? Já se jdu nějak rychle do vody. Koukejte na to.
Zase mi to, nebo je to nějaký rychlejší plutí nahoru. Hustý. No je to? Je to? Já jsem normálně jednu dobu plul asi tak gole dvakrát rychleji než normálně do vody. Kurva, já jsem tu kávu schodil dolů. Čím to na tu pochvu? Ona jde prostě na kraj vole tý silnice, abych jí... Hej, rajčata. Co? Hustý. Jaký rajčata, kurva, co to máš? Rajčata, ty kytičky nový, víš co? Jaký nový kytičky, teď jsme na 1.10. No, teď to myslím, 1.10 je nová kytička, teda nevím. 1.10 to bylo přidaný. No jasně, vole. Jako myslím takový ty červený, velký, dlouhý, velký. Tak proč tomu říkáš kurva rajčata? To vypadá jako rajče. Já už jsem se lekty, vole, o co jde, kurva. Že přidali novej fót, vole. Sakra, tady už končí zdroj vody. Mám semena, mám semena, mám semena. Aby jsme mohli pěstovat. Jo, tak, je, tam jsou peonie. Eufémie. Vidíte ty peony, jupí. Tak jdu pokračovat Dark Oak. Abych měl něco exotického, víš co. Au, kurva, já tady fightím se Spiderem, ale zabil jsem ho, jsem bůh. Normální železnou sekirou, ale... Nevíš, že železnou sekirou by se měly klátit stromy a ne, vole, prasata. A zombíci a pavouci a creepři. Tak si pro mě pojď ty bouchat jík píčo. Je, víš, že pokácet celý ten Dark Oak strom je úplně impossible. Jo. Víš, tak je tlustý. Ale ze zhora je to lehký. To jo, ale já se nebudu zdvihovat, já ho tady nechám levitovat. A všichni tady po mně útočej. A tackeři. No šikanátoři jak svině. No a já mám, vole, málo hlad. Teda velký hlad. Kruci jsem chtěl říct. Hej, už jsem v bezpečí. Už se o mě nemusíš strachovat. A mám dostatek koblů na vytvoření pece a nevytvoření jídla. Oh, ty mi to strike, oh. Co to je? Železný meč, že jo? Hej, já jsem si vycraftil leather shoesy. Už tady ne, já už tam nejsem asi 200 let. Oni na za mnou chodí, vole. Zombíci tady, vole, si mají dobrý, vole, mozek. Ne, ty máš dobrý mozek, když o tobě jdou zombíci. Lilac. To vypadá jako, vole, bylinka. Oh, nice parkour skills. Já respawnuju se zvířata? Jo, zvířata se normálně spawnujou. Super. To bych jinak skapal. Au, mě štípá v prdeli. Jsme to tady měli aspoň trošku hezký. Ty vole, jestli nejdu žádný diamanty, já budu fakt nasraný, vole. Jako jestli tak do 10 minut, dej mi tomu, nejdu žádný diamanty, počkej. Já se prokoupu tak na tu úroveň, víš co, 11, no, a tak potom. Oho! Našel z Dionysuse? Raz. Dva, tři, čtyři, raz, dva, tři, šest, osm, vole. A ještě zlato vedle toho. Ale zlato, no tak to si nechám. Ještě, vole, zlato, ty vole. No tak ale zlato neporučíš. Chápeš, jakože takhle. Ze začátku je to dobrý. Ze začátku jako se to hodí, jakože takhle. Kamu tady železo, konektnutý s lapisem, konektnutý se zlatem, konektnutý s diamantama, vole. Pustý. Ale lapis, no tak jako vytěžím ho, víš, co, tomu neporučíš. Jakože občas se to bude hodit. A hned vedle toho raďas, ale kurva. Já mám jen 5. Hej, kurva, necháš toho?
Ej, víš, že později, až budeme jakože fakt už dospělí, tak... Táhni! Čuráku! Ne, nech mě, nech mě. Ty vole, maso bude zásnější než, vole, diamanty. A to je pravda. Ale ne, vlastně my budeme mít chleba, tak v pohodě. My budeme mít kropy, tak to je v pohodě. Jo, my vlastně budeme pěstovat vít. A jo, vlastně, ty jsi vegetarián, skurvený. Co? Co kolo mě, kurva, máš? A jinak, kdyby se zeptali, co je tady to, tak to jako... To je takovej mod a to prostě jako ne, že by mi to něco givlo, to ani nejde v krytu, ale prostě mi to jenom ukáže kukit, já vám tady ukážu třeba... Takový žic, skurvený. Komparat. Hej, já ti nechci šerovat uhlí. Kurva. Ty bírky lízy. Tady prostě máte jako crafting recept, takže kdybys, abyste si jako neříkali, že to je koko, tam podvádí, chápete? To je koko. Oh, oh! Já jsem tady teď, ty koko, to je skurvenej. Hej, já bych rád vytěžil můj krafťák sekeru, co mám v česce, ale... Ne, sorry, sorry. Kurva... A dost. Ne! Ty anále hnusnej. Jsem tě zbouchal, vole. Warp losos. A pojď se vyspat, a tady mám spawn point. Ještě jednou se mě dotkneš, kurva. Já jsem se nedotkl tebe, ale vypostel. Jak vidíš ty těla naše. Jo, no, byly takový vyhubící, vole. Kurva. No, už jít to odeb here comes the Tlantan sun. Hej, ale cobblestone je vzácný. Hej, už. Líbí, už mám, ze 13 diamantů už mám jenom jeden. Čum, vykraftil jsem si bodky, vykraftil jsem si meč, diamanta, sekeru. A pak jsem se tady chlubal, ty prase. Tady takhle, čum, rajče před naším domem. To je krása. Počkej, já něco musím udělat. Takže doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak dejte like. Pokud jste tady nový, tak dejte odběr. A určitě se nezapomeňte podívat na kanál tohohle zmrda. A pokud se vám jeho tvorba zalíbí, tak mu dejte like, dejte mu odběr. A pokud se všechno povede, tak příští epizoda tohohle světa bude na Matusův kanál. Takže se tam podívejte a určitě čekujte. A pokud vás to baví, tak tam prostě čekejte na další epizodu. Takže čus. Čau.